9. hodině my vám přejeme hezké páteční ráno a společně s námi ve studiu taky už náš dnešní host, a to je Petr Janda. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Dobrý den, to byl rychlý start, co? Já si zrovna vypínám telefon, abych najednou stačí letadlo. Nevolal náhodou. Tak. To bylo nepříjemné. Já musím tady jako říct takovou historku, co teďka ano. Jsme jenom to se představujeme, že jo, s panem Jandou. Tak telefon nevypnutý. A on říká, Lupka, jak se jmenovala ta čarodějnice? Lupka, no, tak je to vyřešené. Lupka, no, to je takový čarodějnický jméno. Ne? Jo, bacha na mě, já se nezdám. No před tímhle víkendem, když mají být čarodějnice, to si vlastně všechno můžeme ještě probrat. Petře, vy vždycky, když k nám jdete na rozhovor, tak jste tady s hrozným předstihem. Nerad chodíte pozdě? Dneska jsem přijel brzo, protože jsem minule přijel do nějakého rádia o půl hodiny pozdě. A opravdu jsem z toho byl špatný, já chodím vždycky včas. A když se mi tohle stane, tak jsem z toho mizernej a taky nesnáším, když někdo přijde na schůzku se mnou, třeba později o 5 minut, protože to nechápu, když bydlí třeba za rohem, jo. A on říkal, promiň, já jsem se spozdil, prostě tenhle toho já nemám rád, já jako kluk jsem chodil půl pozdě. Z fotbálku, to jsme tady hráli na Vinohradech u Fary a maminka vždycky mě nařezala vařečkou. Když jste přišel pozdě, jo? Vždycky, když jsem odvíral ten byt, tak jsem slyšel takový zvuk, úplně ho mám v hlavě, jak odvírá šuplík s těma řečkama. Vždycky jsem věděl, že dostanu. A vždycky zase si přišel pozdě. A tak mě z toho opravdu vymlátila, že já teď chodím všude včas. Tak proto jsem dneska přijel tak brzo, ale nemyslete si, já jsem už ráno stihnul tolik věcí, že jsem sám překvapil, ale nebudu vám to říkat. A to klidně řekněte, to by mě docela zajímalo, co takhle jako stíhá muzikant. Tak dobře, já vám to teda řeknu. No. Já mám rozbitý auto, tak jsem potřeboval vrátit náhradní auto. Tak jsem nejdřív jel do servisu vrátit náhradní auto. Pak jsem čekal na manželku, která vezla děti do školy, tam mě naložila a jeli jsme koupit jiný auto. Jo, koupili jsme auto. Když byste dneska koupil auto, už jste to stihl. Ano, ona mi dala to svoje auto a já jsem jel k vám a když jsem jel kolem hotelu, kde budu slavit svoje narozeniny, tak jsem tam odnes ještě smlouvu podepsanou na jídlo a na takový ty služby, který jsem si tam objednal. No a přijel jsem stejně o půl hodiny dřív sem k vám, takže už půl hodiny tady piju kafe a nudím se. Vidíte, no a tu oslavu tu bychom možná mohli probrat, protože já si tak nějak jako pamatuju, že jste říkal, že nic slavit nebudete. No já jsem právě říkal, že budu slavit až 100. Když mě bylo 70. A když jsem pak viděl to okolí, jak pomalu chradne, tak jsem dostal strach, abych tam nezůstal sám. A taky, abych se toho dožil hlavně, že jo. Tak jsem si říkal, zkusím tu 80 ještě udělat, to se snad ještě všichni kamarádi, ale stejně mě uteklo spoustu kamarádů, kteří už nepřijdou a je mi to hrozně líto. Prostě je to takový věk, kdy už se umírá, no, je to, člověk to musí brát s takovou vážností, je to prostě tak. Petr Janda, náš dnešní host na Frekvenci 1. Frekvence 1 s vámi je náš dnešní host Petr Janda. Povídáme si o tom, co vás čeká. V pondělí 80. Vypadá to, že do té doby vám naplánovali na každý den nějaký rozhovor a že absolutně nemáte limity. Nám se stává dost často, že se hostovi nechce přijít na 9. Vy jste nám povídal, co už jste všechno zvládl. Máte nějaký časový limit, pod který byste prostě nešel? Myslím, dřív ne. Než v 8 ne. Ne, to já se nestávám půl 7, mě to jedno. A já musím ty děti odjít do školy, jak už jsem říkal, to divák neslyšel, ale oni mají školu 30 km daleko, tak já je musím vozit do té školy a dělám to rád. Třikrát týdně minimálně je tam vezu, takže jsem zvyklý stávat 6:30, mám budíčka na telefonu, ale já většinou vstanu 5 minut před tím. Před budíkem. A říkám si, ale netroufnu si ho nenařídit, jo, co kdyby náhodou. A víte, co je divný? Vždycky ty dny, když vstávám, tak za 5 minut půl 7 se provodí, nebo ten budík mě zbudí a strašně se mi chce spát dál. A když nemám tu povinnost, tak se provodím půl 7 a vůbec se mi spát nechce. No, tak to je úplně klasika. No, to my máme stejně. Tak se vracíte domů, když zavezete děti do školy, nebo to máte vždycky spojený s nějakým programem? No, převážně teď to mám spojený třeba s rádiama a teď dělám hodně rádia, protože jsem vydal novou desku a to je vždycky třeba udělat tomu nějakou reklamu, aby se to lidi dozvěděli. Rozhovory, no tak mám takové ještě povinnosti další a když pokud ne, tak se vracím domů, udělám si svoje oblíbené míchané vajíčka, dám si pivo a je mi dobře. No a vajíčka na cibulce, na oleji, na másle? Ne, na cibulce ne, já dělám za žampiánama a buď šunku, anebo slanina. Takže hemenex a nemobíchaný? Ne, míchaný. Na žampionech. Ty to slyším prvně.
Jak to? To je normální. Normální, to tam roste všude kolem, že jo? Vyběhnu před barák, pokusím žampiony. To se dá koupit. Jasně, na jasně. No. No takže v pondělí 80, je to tak? Je to tak, no, je to tak. 11 večer. Chystá se nějaká velká party? No chystám, nechtěl jsem. Když mě bylo 70, tak jsem právě říkal, že budu slavit až 100. A teď máte ten hotel. No a teď jsem si najednou říkal, přeci jenom některý, spousta těch kamarádů teď nějak poumírala, a tak jsem si říkal, abych měl koho pozvat ještě, tak jsem radši oslavil ty 8, nebo připravil ty 80. Budu to slavit, bude tam asi něco přes 100 lidí, jsem pozval, a řekl jsem, že mi to je jedno, že to prostě ty peníze do toho za to stojí, že to udělám, že si udělám hezký večer. Program tam bude zajímavý, objednal jsem klavíristu a houslistu a řekl jsem jim, že budou hrát jenom klasik a moje písničky. To je stejný. To je hezký. No, a nic jinýho. No. Co nejčastěji dostáváte k narozeninám? Flašky. Jo, alkohol. Já už jich mám plnej sklep a já to stejně moc nepiju. Já doma vůbec nepiju. To už musí být, abych si něco dal. Já mám takzvaný francouzský dny. To znamená, že si večer otevřu nějaký fakt dobrý víno francouzský. K tomu si nakoupím moje oblíbené sýry, jako je Brie, Roquefort, Camembert. Koupím si nějakou bagetu, ale opravdu francouzskou, která je prostě ověřeně dobře vypečená. A pak večer si dělám ten sýrový den, to znamená, že jim tu bagetu lámu si, jako to dělají Francouzi, a mažu si máslíčkem a trošku vždycky toho sýra a zapijím to tím třeba Chateauneuf du Pape, a to jsem úplně v sedmém nebi, to je krása. To jsem někde slyšel takovou frázi, nejsem náročný, stačí mi staré víno, auto bez střechy. To není staré víno, já staré víno nepiju, to je akorát drahý, ale to mě to nechutná. Muzikant Petr Janda, náš dnešní host na Frekvenci 1, největší dárek k narozeninám jste si nadělil sám, solové album. Ano. Asi se mi nebude chtít. Kolegy z Olympiku jste tentokrát vyměnil za mladší muzikanty. Nežárlili, pánové, tak, z kapely. Neptal jsem se jich radši. Ale Olympik vydává prakticky každý rok desku, a tak jsem si říkal, že v tomhletom roce, kdy slavíme těch 60 let a Suprafon vydá kompilaci k 60 nám, čili 6 alb jako po 6 dekádách, tak by bylo zbytečné ještě do toho cpát nějakou další řadovou desku. Tak to byl přesně prostor pro moji solovou, pro ten přebytek písní, který se mi za čas nějakým způsobem nahromadí, nějaký dodělám, a je to taková jiná práce, je to opravdu vyloženě na mě. Když děláme s Olympikem, tak se snažíme to dělat kolektivně, přeci jenom je to trošku jinak, ale tady to je zásadně na mě, a takže to je taková radostná práce, já to mám rád, už to byla třetí deska, takže už mám zkušenosti. No, deska je venku a jsem spokojený. A necháte se od někoho poradit? Dáváte to ke schválení někam? No jistě, to se musí vydavateli dát ke schválení, protože ten má to poslední slovo, ten do toho vlastně vkládá ten finanční vklad, že to vyrobí obaly, udělá zaplatí fotografa, zaplatí studio. A když řekne, že to nechce, tak je něco špatně, no, ale myslím si, že si netroufli mi to odmítat. No právě zrovna jsem chtěl říct, že jestli opravdu existuje člověk, který Petrovi Jandovi řekne, tohle je blbý. Tohle ne. No, tak, ale to já to vím sám, co je blbý, jo. To já jako, když, já říkám, ani to neříkej, já vím, že to je blbý, jo. No, to jsem ti chtěl říct. Takže to, ono, zvláště je, že když to natočím, když to složím, tak jsem ohromenej, že jsem to složil, pak to udělám takový ten demáč, jo. Teď si to pouštím a jsem ohromený, jak je to senzační. Pak to přinesu do kapely, jsem ještě ohromenější. A pak si to pustím třeba, když vyjde ta deska za měsíc, a už když vyjde ta deska, tak říkám, no tohle nic moc je, a tohle, to jsem si myslel. A najednou to padá a je to prostě jiný. Je to nějak jinak všechno. Najednou se mi třeba z těch 12 písniček líbí jenom 5. Jo, pak mi někdo řekne, skvělá je tahle, a ta se mi zrovna nelíbí, tak si ji znovu poslechnu a říkám, no není to tak blbý, prostě je to složitý, taky se v tom prostě úplně trošku hrabu prostě, jo, taky nejsem si opravdu 100% si jistý, nejsem, a nejsem ten pan neomylnej, takže dám, když mi někdo poradí a řekne mi, hele, tady si myslím, že to je blbě, tak se ho snažím pochopit a snažím se zjistit, proč si to myslí, a mnohdy je to pravda. Sem se možná hodí dotaz od Ludvíka z Úterý, který se vás ptá, na kterou písničku za svoji kariéru jste nejvíc pyšný?
Ono jich je hodně, jo, ale když mám říct jenom jednu, tak vždycky říkám otázky. To je písnička z roku 69, to je taková odezva na, ty, na to naše trauma z těch tanků, z toho pražského jara. A to je písnička, která se, myslím, hodně povedla. A nejenom mě, ale i Zdeňkovi Rytířovi napsal nádherný text na to, který prostě na to sedí. Petr Janda, náš dnešní host na Frekvenci 1. Pokud byste se na něco chtěli zeptat, tak samozřejmě můžete Instagram nebo Facebook plně k dispozici. Já bych potřeboval tu písničku zkrátit, jako, když tady máme autora. To pozor, seš na tenkým ledě. Co vadí vám to, když vám krátí písničky v rádiu? Tak když je to v sole, tak to nevadí, už to už je závěr, že jo? Ale vadí mi to, že to v textu, když třeba ta poenta má teprve přijít a někdo a někdo tam... Tak to mě vadí, no. Koho ale to... nejenom u mojí, u mých, ale vůbec, obecně. Koho je to solo tady vlastně? Tohle to je písnička, kterou složil Petr Přibyl, to je violista, hraje v Národním divadle a nabít mi ji. A mně se strašně líbila. Takže jsem ji natočil a to je natočený s takovou studiovou kapelou. Jo. Fakt vám takhle složil písničku muzikant z Národního divadla, no, violista. No, on ji složil víc, já jsem mu naspíval asi 3 písničky, jeden duet s Martou dokonce. On totiž složil celou desku vlastně pro Petra Nováka, ale on už v té době byl na tom bídně, a takže nakonec jsme se dohodli, on jako přišel za mnou, jestli bych to nevydal, mně se to líbilo, tak jsem se s ním domluvil, že bychom to rozprostřeli, že by každý ze zpěváků generačních, Karel Kahovec, Černoch a tak, zaspíval nějakou z těch písniček a já jsem si teda vybral, já měl právo první volby, tak jsem si vybral tu nejlepší. Tahle ta asi byla nejhezčí. No. A je to na texty Jaroslava Jakoubka, což byl český básník. A ty texty jsou fakt skvostný, teda musím říct. A víte, co je ještě zajímavé? Já když jsem to zpíval, tak jsem věděl, že se rozvedu se svojí druhou ženou. A ona to přišla do studia, tak jsem zpíval jí. A to bylo strašně dojemný. A úplně to tam cítím v tom hlase, že tam ta bolest je. Ty bláho. Vy jste zmínil duet s Martou. Duet s Martou máte i na tom novém CDčku. Ano. Vzpomenete si na úplně první písničku, kterou jste Martičku, když byla malá holčička, naučil? Ježišmarja. Zpívala jako malá? No, zpívala, jasně, no. Ale co jsem jí naučil, to už nevím. Skákal pes přes les. Asi, pravdě. Asi. Jak hodně mluvíte Martě do muziky a naopak, jak mluví ona vám do muziky? Troufne si? No, my se naopak strašně chválíme pořád, neustále. Já jsem byl teď na jejím koncertě. Opravdu, já jsem viděl její koncert, já nevím, no, 20krát, 30krát v Německu, tady v Rakousku, jo. Já prostě za ní jezdím, já jsem její velký fanoušek. Ona mi vždycky překvapí a zase mi teďko překvapila. Vždycky to udělá nějak jinak, než očekávám. A má skvělou desku Barvy, kterou já miluji. Jo. A byl jsem u toho, když to míchali u mě ve studiu, takže jsem se na to chodil dívat. No, takže my se ovlivňujeme asi tak, my se máme strašně rádi s Martou. My jsme takovej zbytek té první rodiny, že jo, tam nás polovina vlastně opustila, tak jako to držíme dohromadě spolu a strašně nám spolu dobře. A víte, co je zajímavé, když já si s ní zpívám, já jí nemusím vůbec nic říkat, jo. Ona přesně frázuje tak, jak to dělám já. My se strašně shodneme. My jsme jak dvojčata prostě. Ale tak proč ne, že tak mám půlný krve, no, ale stejně to je úžasný. Takže já s ní strašně rád zpívám. To není první duet, já jsem s ní už několik duetů, teď jsem mluvil o tom Přibylovi, tak to byl taky duet, jsme zpívali, to se jmenovalo, myslím, Vzpomínka na ostrovní zemi, a pak Dotyky slávy, a ještě jsme, a občas spolu zpíváme Otázky, jestli tím máme jako duet, tak jsme to máme předělaný, no. Rád s ní dělám. Teď dorazil dotaz od Milana na Instagram, jestli se vás můžeme zeptat, jestli už letos konečně vyjde koncert v Brně na Špilberku, loni ho zrušili, přesunuli na letošek, tak jestli už je to tutovka. No, tutovka, mám ho napsaný, ale co dneska víc nešle tutovka, jo. Přijde nějaký covid nebo nějaká choroba a zase to bude jinak, ale je tam psaný. Takže doháníte resty pořád ještě. No, pořád, no. Některé koncerty jsou 2 roky už starý a pořád to dojíždíme, takže se to nahrne před náma jako buldozerem, tak v létě toho bude jako hodně. No. Lucka píše, Otázky je taky moje oblíbená písnička. Kolik písniček jste napsal celkem? Kolem 1000. Máte to fakt spočítané? Mám jich na osejích, mám asi 750 a pak jsou já ty písničky, které vlastně nenajdou uplatnění, tak ty smažu, ty prostě nepočítám, už je nedržím v šuplíku, protože
si věřím, že složím nový, tak těch bylo tak 200 určitě, co se prostě nepodařilo realizovat. Kolikrát jste se vykradl za tu dobu? Sám sebe. No ještě mi nikdo nenapet a myslím si, že ne. Já když to cítím, tak já od toho jdu pryč. Jo. Ta, ale spíš se mi teď stává, že tuhle se mi to stalo opravdu normálně, úplně natvrdo, že jsem chtěl zpívat želvu, ale zpíval ten text jiný písničky. No to je něčemu podobný hodně, že jo? Si tak přemýšlím. Nevím čemu, ale a vycházelo to. No úplně perfektně, zpíval jsem místo, ne, moc snadno se želva, tak jsem zpíval Nad Vltavou je co si. Jo, to je ono. Nebudu pít, tak to jsem dostal v první varování, že si musím dávat bacha. Tak kapela Olympic příští rok 60 let. To je 60 let tvoření, psaní, zkoušení, koncertování, vystupování. Nikdy se vám nestalo, že se muza unavila? Stalo, samozřejmě. Muza někdy odmítá přijít, vystrkuje na mě nos, dlouhej, ale pak zase přijde. Pak já si myslím, že ji ukecám tím, že jak opravdu strašně pracuju a 3 dny jsem v té pracovně a makám prostě a nemůžu nic složit a najednou ta muza se slituje a políbí mě a dá mi ten nápad. Někdy vám je to tak úžasný, že kdybych to dokázal sfilmovat, to je úplně jak z jiného světa. Jo. Já to úplně cítím, jak si na mě sedá, a to je legrační teda, a jak mi to tam háže prostě. Říkám, tohle jsem složil, tuhle krásu, to je neuvěřitelný. Jak se to tady vzalo prostě. Kdo to neumí a nedělal nikdy, což je převážná část lidí, neví, o čem mluvím, že jo. Tak najednou, já když jsem třeba začal skládat, tak jsem pořád skládal jako po někom, jo? Jo. A než se člověk z toho vymaní a začne skládat ze sebe, tak to chvilku trvá samozřejmě, ale pak, když na to takzvaně přijde, jak se to dělá, že se musí prostě počkat a tak dlouho to zkusit, až to najednou, třeba i chybně, jo? Že zavočíte to mnohde jinam a najednou říte, je, tam se mi to líbí, jo? Tam je to dobrý. A to tam muza vás takhle diriguje pěkně. No a někdy vám dá košatou melodii, někdy nic moc, no, tak jak se vyspí. A možná bych na to krásný. Navázal ještě vzkazem od Katky, který teďka přišel, Petra Jandu a Olympic. Zbožňuju už léta úžasný písničky ze života a čím je člověk starší, tím víc se nad smyslem textu zamýšlí. Z minulého koncertu jsme si odvezli tolik emocí a energie, díky za to. Ježiš, děkuju, to mám radost. Zpěvák Petr Janda s námi dnes na Frekvenci 1. Margareta píše, dobrý den, chtěla bych se zeptat, zda jste složil nějakou písničku pro svoji dceru Martu, jinak moc ráda poslouchám její pořad na Frekvenci 1. Všechno nejlepší vám přeju k narozeninám, nám hodně štěstí a tak dále. No ano, teď jsme o tom mluvili, složil jsem jí pár písniček, většinou jsou to dueta. Myslím vlastně, dvě jsem složil. Pár, tak přesně, ale to vyšlo. Přesně. Tak nikdy jste nechtěl s hraním skončit, Libor? Chtěl v roce 73. To bylo tak nějak takový období, kdy mě to nenaplňovalo a chtěl jsem se vrátit do práce. Do práce jak? No já jsem pracoval rok a půl, já jsem vlastně opravoval telefonní centrály ústředny a pak nějak se mi zase sklopil takovým normálním životě, jo, protože najednou mě chybělo, já jsem byl zvyklý chodit na pivo do hospody a s tím Olympikem to najednou nějak nešlo, protože jsem hrál 250krát měsíčně, takže jsem byl vlastně furt pryč. Takže jsem postrácil ty hospodský kamarády, kteří už na mě dávno zapomněli a najednou jsem se chtěl zase vrátit zpátky do toho normálního takového života, že bych chodil do práce ráno, no pak bych přišel, pak bych šel nakoupit třeba nebo s manželkou. A pak bych šel na pivo a pak bych koukal na televizi. A tak jsem si to vysnil, jak by to bylo jako v klidu, jo. Ale to mě vydrželo tak asi hodinu, tohle uvažování. I to je dost. Pak už mi to přestalo. Tak to bylo jedinkrát, taky jsem v té době chtěl ten Olympik rozpustit, jo. Dokonce mám doma plakát, kde je poslední koncert Olympiku a tak. Tak to bylo v roce 73. Taky politická situace byla opravdu bezvýchodná. Doba normalizace nás drtila strašně. Jak hodně vám zakazovali písně? Existoval ten ČUTI, ten Český ústav tisku informace, který vždycky, když... To byly vlastně takový dva ústavy, jeden byl ve vydavatelství,
jestli to má vydat na desce, ale ten spíš hlídal češtinu, než nějaký politický. A pak byl v rádiu, v rozhlase, to byl jediný rozhlas, že on, jako dneska, a tam byl druhý takový orgán, který to hlídal, ten orgán, teda ten, to byl jeden člověk, takový básník, který to předělával. Já mám takový příklad, měli jsme písničku o holi, že se snídá jít nahoru a dolů, a oni mi řekli, na, dolů, nahoru ano, ale dolů ne. Tak tam bylo, tak mě napsali nahoru, nahoru, že musím zpívat. A když jsme pak udělali ještě s Jirkou Štejdlem vánoční koledu, která byla parafrází na to, že mu dám zpátky svobodu, tomu kaprovi, že ho nezabijeme a nesežereme, ale že ho pustíme, tak tam Čuty bylo vyděšený z toho příměru, toho pražského jara, tak tam potom dali zaprvé tam dali rolničky, chtěli tam ještě dědu Mrazíka, to jsem odmít. A prostě to tak, ten text předělali, že to nebylo vůbec k poznání, no, to bylo úplně o něčem jiným. Já jsem se samozřejmě bránil, takže částečně jsem to uhájil, ale vlastně v té originální verzi jsem to naspíval až po revoluci. No a skončili jsme, Jasná zpráva, to jim nevadilo? Ku podivu jim navadil, některé věci na ty nepřišly. Jo. Třeba já považuji za nejlepší totální písničku, takovou tu, která v dělímu oku cenzora, ne, cenzora prošla. To bylo Z prázdně na zemi vzdálenosti. A to byla písnička o tom, jak nemůžu za ten plot jít. Jako jo, vzdálenosti mezi námi, mezi tebou, dělí nás proudy a udělí nás jak kamení. A já za tebou prostě nemůžu jít. To tam byly ty hranice, ta železná opona. Jo. No tak to nám prošlo úplně v pohodě a to jsem zpíval jako s velkou chutí. Tak pokud byste se chtěli Petra Jandy na něco ještě zeptat, tak samozřejmě můžete Facebook anebo Instagram. Muzikant Petr Janda, náš dnešní host na Frekvenci 1, v pondělí 80. k tomu nové CDčko, taky jedna velká, velkolepá narozeninová party. No a potom čas složit další písničky, ne? No, my budeme s Olympikem dělat další desku až na příští rok. Připravujeme na rok 23. Slibuju, že nebude o nic měkčí než Kaťata, kterou jsme vydali předloni, i když někteří fanoušci nebyli spokojeni, ale jiní zase převážně byli, tak to musíme brát pod tas tu většinu, ale nejenom většinu, i naše srdce. Nebo moje srdce bije pro takový přeci jenom říznější rok než takový ten pop rock. No a letos máme, kromě těch věcí, které se jmenovala, ještě koncert 60. nám, který se koná v Lucerně tentokrát, 18. a 19. listopadu. A to bude takový koncert, který jsem vymyslel, že to bude jako, kdyby Olympik ty lidi pozval do obejváku. Takže se snažíme vytvořit obejvák na scéně. To znamená s kytkama, s televizí starou. Chceme tam dát želvu, chceme do klece dát, instalovat ptáka rozumáka. No a takový ty artefakty, který bývají obrázek nějaký, a bude tam veliká LED obrazovka, a která bude jako okno mé lásky. Se odevře jako v okno. Takový. Prostě mám takovou vizi, že ty lidi pozdravím a řeknu, že je vítám jako doma. To na to, jo. Abyste měli ale scénografa z Národního divadla, ne? No, máme na to scénografa z televize teda, no tak na tom pracujeme. Zatím ten první návrh nebyl úplně uspokojivý pro pana režiséra, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale ta zásadní myšlenka trvá. Prostě bude to obejvák a lidi přijdou ke mně nebo k nám do obejváku. A my jim budeme hrát s Olympikem v obejváku. Když jsme se viděli před lety, tak já jsem si od vás nechával podepisovat kytaru a mám tam napsaný Olympik 55, takže bychom to teď škrtli a napsali 60. To je možný, nebo to mám... na druhou stranu, to není problém. Originálnější. No, ještě než se rozloučíme, tak před námi teďka čarodějnický víkend, budete dělat oheň na zahradě? Určitě budem, děti se na to těšejí, oni už měli ve škole včera, myslím, nějaký čarodějnice, ty přijeli pozdě a smrděli kouřem. No a určitě my to děláme každý rok, tak já jsem. Já bydlím na vesnici, že? Tam se dělá poměrně velká vatra, v Ondřejově je tam, to je od nás kousíček, tak tam se dělá vždycky. Ale teď jsem jel kolem a musím říct, že jsem to tam neviděl. Každý rok tam opravdu stojí velikánský, oni sklad udělají takovou tu pyramidu. A vždycky je tam spousta, ale teď jsem to neviděl, dělají to na fotbalovém hřišti, tak mám pocit, že to tam letos nebude, nebo někde jinde možná. A nebo má ještě čas? No, to už myslím moc ne, oni to tak týden dávají dohromady. To se dělá fakt sklad,
To je obrovská pyramída, obrovský požár. Když jsme zmínili tu zahradu, něco nového u vás na zahradě. Víme, že umíte být zapáleným zahrádkářem. No, bohužel loni se nám stala taková nepříjemná věc, že ten kanadský dub, taková ta píchatý zahrady, prostě se začal, upadla mu taková zásadní větev, tlustá, teda poměrně veliká, trošku to pobořilo plot a odborník nad stromy řekl, že ten strom to má za sebou a že je třeba ho porazit, aby neohrozil ten dům, který tam má Marta. No tak jsme zavolali firmu, ty to teda pokáceli a teď jak koukám ráno, tak mi tam ten strom strašně chybí. Je to tam najednou takový placatý a mám pocit, že se ta zahrada z toho nějak nemůže vzpamatovat. No. Tak vysadit nový? Vysadit nový, no. No to jsme vysadili, ale tak my jsme vysadili 4-metrový, ale tenhle byl třeba 15-metrový, že jo. Počkat, no. To nebude jen no na tu stovku bude košatej. No, ale my jsme to vysadili jinam už teda, protože on ten strom vlastně byl ze západní strany, z toho západního sluníčka, tak Marta tam měla tmu, tak zase na druhé straně. Teď jsme to trošku šoupili takhle jinam, aby to... No, vysadili jsme tam zvláštní stromy, vysadili jsme tam takzvanou pavlony, no pavlovny, nebo tak nějak, což je císařský čínský strom, který má opravdu obrovský listy a obrovský modrý květy. Až jsem to teda kvést neviděl. A ročně vyroste asi o metr a půl. Takže za 5 let je z něj opravdu statný strom, tak uvidím. A vysadili jste 4-metrovej, tak mám pocit, že za 2 roky bude klidně 8-metrovej. No tak jo, Petře, moc díky, že jste si na nás udělal čas. Ať se daří. Rád jsem to udělal, děkuju. Petr Janda byl naším dnešním hostem na Frekvenci 1. Frekvence 1.